Květen letos nebude pouze časem lásky, ale také časem turnaje Octagon 23, který završí jedna výjimečná událost. Přichází totiž legenda, mýtus a dlouhé roky postrach všech bojovníků na scéně. Bojovník tělem i duší, Petr Monstr Kníže. Do Octagonu jde proto poslední, co mu v kariéře chybí. Titul šampiona. Nebudu vám říkat, jakým způsobem to vyhraju, ale vyhraju. V premiéře bude čelit italskému Barbarovi Fusimu, který je odhodlaný šokovat celou scénu a vyvrátit mýty o neporazitelném monstrovi. V mezinárodním duelu svedou souboj o post příštího titulového vyzývatele welterové váhy dva výjimeční bojovníci. My prediction for the fight is knockout. Polský milovník tvrdého tréninku Robert Bryček a proti němu přemožitel Gábora Borároše, brazilský expres Kayk Brito. Dva muži, které posledním zápasem spojuje Carlos Terminator Vémola. Zpět do akce se totiž vrací kontroverzní, diskutovaný, milovaný, ale také nenáviděný Václav Baba Jaga Mikulášek. Vím, že budu dělat to, co umím nejlíp. Ne žádný zasranej techniky, ale být. A proti němu norský viking Thomas Robertsen. Stál u zrodu MMA v Česku a postupem let se podílel na jeho budování a udávání směru. Jeho první zaznamenaný profi zápas se datuje do roku 1999. K MMA jsem se dostal takovým zvláštním způsobem, že jsem vlastně ani nevěděl, do čeho jdu. Já jsem vlastně dělal judo a když už jsem byl plnoletý, tak se tady objevila na scéně, ultimátní zápasy. Na tom začátku nebyly ani váhové kategorie třeba, to byla taky legrace a jedno kolo trvalo 20 minut. Potkal jsem Petra v jedné malé zaplivané tělocvičně na Žižkově, kde prostě jsem cvičil s kámošem a Petr se tam objevil, měl tam soukromku, byl prostě drsnej. Zápasil bez rukavic, prostě měl kolo 10 minut, já chodil 3x3 a byl jsem vyřízený. Tady se pral 10 minut, bez chráničů, takže já jsem jako věděl, co on je zač. Já jsem třeba zažil turnaje, které byly v garáži a tam se rozsvítilo jedno světlo, foukal tam fukar, že byla zima a tam se pral celý večer, jako byla zábava, kouřilo se tam, popíjelo a ty se tam prostě v nějaký po domácku udělaný klesy. Vypíchnout oko si tenkrát nesměli, vytrhnout jazyk taky ne a prostě rozšlapat jako genitálie si taky nesměli. Ale směli toho určitě mnohem víc než teď. Mohu vám říci, že maďarský borec má nos asi o centimetr napravo. To nemělo nic společného s klasickým MMA, to byla prostě jako brutální rvačka. Před 20 lety utrpěl těžký úraz. Otevřená zlomenina v koleni, kost trčela ven a prognózy doktorů byly děsivé. A navíc jsem do toho dostal infekci, takže prostě jsem poměrně dlouho léčil infekci. Ta infekce nechtěla ustoupit, rozšiřovala se, takže to je opravdu, že mi to budu muset ufiknout. Nohu se naštěstí podařilo zachránit, i když už nikdy nebude 100% funkční. Mnozí si myslí, že je to jeho slabina. Ale opak je pravdou. Jeden môj chalan z môjho gymu mal proti nemu zápas, tak akože taktika bola taká, že budeme mu rozbíjať tú jeho chorú nohu a tá chorá noha pristala na hlave a mi hovorí chalan, že to nie je chorá noha. To je strašná. V Polsku, keď sme spolu sparovali, tak presne som čakal, že čo s tou nohou sa bude diať. A keď mi ten Roxor pristal na hlave, tak som si povedal, to nie je, že túto nohu rozbiješ, ale táto noha rozbíja. On se s tím vyrovnal tím způsobem, že to ve své podstatě zakomponoval do toho svého stylu. A na tom stylu to je vidět. Že noha není žádnou slabinou, se potvrdilo i v tehdy očekávaném a sledovaném zápase, kdy Petr Monstr Kníže jako první muž na scéně přivítal Carlose Vémolu.
Jsem železo a jsem Žvix a sek. Jsem rudák, průběh na konci ostří. Jsem ostrý kov. Jsem ten, koho potkáš naposled. Před tím zápasem to bylo takový nahecovaný. Petr Monster Kýže! Přišel tak, že tady prostě všechny zbije a jakoby vůbec nerespektoval to, co jsme tady my prošli, co jsme se tady posouvali, jo, protože on to měl prostě jakoby z té jeho pozice mnohem jednodušší. Dostal se do UFC, ale český rybník neznal, proto mě to osobně urážilo, když jsem viděl, že jsme se tady všichni museli projít těma prostě nesmyslnýma věcma. A potom on říkal, že prostě je nejlepší Čech, že tady všechny zbije tohle. Samozřejmě se mu to podařilo, ale mně se to nelíbilo. Ty jeho přednosti má natolik silný, že je dokáže vždycky prosadit. Takže ten jeho způsob je takhle nekompromisní. Tam to bylo složitější v tom, že jsem měl krátkou dobu na přípravu a jako samozřejmě jsem i ho podcenil. To byl fight jak řemen. Carlos Vémola a Petr Kýže. V Praze má už 11 let svůj vlastní MMA Monster Gym, kde se kromě lekcí pro amatéry a mládež odehrávají také tréninky profesionálů. Vždy som si povedal, že akože tak s týmto chlapom by som si chcel zazápasiť a teraz keď s ním trénujem, tak si vždycky poviem, s týmto chlapom by som nechcel zápasiť. Je to proste tvrďak, je to stará škola, zatiaľ čo som s ním sparoval, vždy sa mi niečo stalo. Ja nepoznám fakt človeka v tom jeho veku, že by bol proste v takej kondícii ako on. Tu všetci makajú a jednoducho po tréningu tu chalani, ktorí sú o 20 rokov od neho mladší, padajú po zemi a on jednoducho utrie si z čela 2 kvapky potu a nadáva všetkým. Pěkný to, Dondo! Udělej tam víc úderů, dělej! A neodpočívej! Já říkám, můj věk se zastavil 25 a o to už nepočítám. Ve svém gymu trénuje celou řadu bojovníků. Mezi nejúspěšnější z nich patří bez pochyby Mahmud Mahmuradov, s kterým spolupracuje od úplného začátku. Mach prostě nemělo to tak celou dobu. Musel tomu dospět, ale dělá prostě všechno o něco líp než ty ostatní. A proto se stal tím, kým je. To si myslím, že je hlavní důvod jeho úspěchu. Mahmud Mahmuradov! Monster je sám sobě trenérem, ale když ho čeká důležitý zápas, na pomoc přijdou i jiní trenéři. Já s Petrem lapuju před jeho zápasama, probíráme tu taktiku a probíráme techniky, které se nám hodí na určitý soupeře. Ve zkratce to je všechno. Jest to bestia, tak jak samo jego przydomek mówi Monster. Monster to jest potwór, to jest bestia. Walczy, spisuje się na walkach doskonale, jest silny, jest przewidywalny, potrafi przewidzieć, co przeciwnik zrobi, ma dobry wrestling, ma dobrą stójkę. No já jsem vždycky hledal nějakého mistra, který by mi mohl zasvětit vyššímu umění, než znám já. A jsem ho nenašel. Někoho takového, kdo by ti prostě řekl, hele, bude to tak a hotovo, protože já tě znám a prostě potřebuji, by si dělal tohle a tohle. Tak to nemám, protože to mi nikdo neřekne a to si musím říkat já sám. Sám je milujícím otcem 2 dcer. Té mladší je 2,5 roku. Tak radosti mýho života jsou samozřejmě moje dcery. Mám jednu 20letou a jednu 2,5letou. Takže to jsou samozřejmě moje radosti, přestože s nima netrávím tolik času, kolik bych chtěl, tak jsem rád za každou minutu strávenou s nima. No a pak samozřejmě mám ještě velmi blízký vztah ke všem živým i nezvým věcem na této planetě. A vadí mi zásahy člověka do ní. Já bych chtěl, aby moje děti poznali takovou přírodu, jakou jsem poznal já, nedotčenou. Takže to je můj další koníček. Nedaleko malebného Komského jezera v městečku Erba se na své zápasy připravuje 29letý bojovník Andrea Fusi, přezdívaný Il Barbaro.
Prima di diventare un lottatore professionista ho lavorato nell'ambito della ristorazione, ho fatto il cuoco e successivamente ho iniziato a studiare, mi sono laureato in scienze motorie sportive. La mia storia nel mondo della lotta comincia nel 2010, quando ho iniziato casualmente ad allenarmi nell'MMA, dopo aver conosciuto il mio coach Christian Binda. Andrea è una persona veramente intelligente e ragiona su tutto, un calcolatore, quindi anche nello sport ha imparato a calcolare ogni minima cosa, quindi non tralascia niente, è molto caparbio, se si mette una cosa in testa cerca di portarla sempre a termine. Andrea è sicuramente uno dei fighter migliori che abbiamo in Italia e è veramente duro, io mi alleno con lui praticamente tutti i giorni, è uno dei ragazzi più duri che conosca. Il mio obiettivo è quello di vincere e dare spettacolo per cercare di diventare uno dei migliori pesi welter in Europa. Monstrova cesta do klece oktagonu směřuje z velké části i přes elitní polský gym Ankos MMA v Poznani, kam si už pár let chodí dopřávat těch nejtvrdších sparingů. Ponad 5 lat temu zaczął przyjeżdżać do nas do klubu Ankos MMA, zaczął przyjeżdżać Peter Monster Knize. Był to jeden, powiedzmy, z prekursorów przyjazdów do Polski, do klubu Ankos MMA. Na początku trenował 2 albo 3 razy, był u nas sam jeden przyjeżdżał. Potem zaczął przyjeżdżać z Machem Muradowem. Zaczęli razem wspólnie przyjeżdżać do nas do klubu. Klub przez to, że Monster u nas trenował i Mach Muradow, stał się bardzo popularny w Czechach i w Słowacji. Ladíme formu a doufám, že to všechno proběhne podle našich představ a těším se na to. Vždycky jste se čím líbí, ty mladí kluci, věř mi. Kiedy Peter trenuje na treningach, to jest twardy, aż za twardy, można powiedzieć. Dużo moich zawodników troszeczkę się obawia Petra, bo i nie chce z Petrem trenować, ponieważ Peter jest taki troszeczkę po prostu... Zawodnicy nie lubią walczyć z takimi stylistycznie zawodnikami jak Peter. Peter robi wszystko mocno, wszystko robi silnie. Tak jak Monster wszystko wykonuje silnie, łapie, silnie bije, a brakuje mu czasami w walkach troszeczkę luzu. Já se snažím zápasit tak, že se snažím být právě teď a tady v tu danou chvíli toho zápasu. Takže některé reakce si můžu uvědomit až těsně potom, co se stanou. A samozřejmě neumyslně podařilo udělat nějaký faul, za to se omlouvám i zpětně. To je nějaká vžitý drill z jiného způsobu zápasení. Já samozřejmě pravidla znám dobře, dělal jsem rozhodčího a už se v tom pohybu tak dlouho, že ty pravidla mám vžitý, ale tak se to prostě občas stane, no. Jako moje stravování se liší podle toho, jestli jsem před zápasem nebo ne. Že se snažím jíst čerstvé potraviny, všechny. Že se snažím jíst syrové potraviny, všechny. Ta syrová strava pro mě je mnohem rychleji střebatelná a méně unavím tělo. Nepotřebuju, jako jsem fresh na trénink a můžu rychleji se odpočinout. V Polsku milují máslo a milují ho tak, že ho dávají i tetarák. Okay, we about last one. Here we go. It's good. Conosco Peter Monster Knights, è un veterano di questo sport e ho visto che è molto famoso nel suo paese, quindi per me è un onore poterlo affrontare. Devo dire che è appunto un avversario tosto, forte, sia tecnicamente che fisicamente.
Prima di questo match con Monster mi sento tranquillo, mi sento sicuro dei miei mezzi, sono convinto di andare in Repubblica Ceca a dare spettacolo e di portare a casa una bella vittoria. I fan nel match tra Andrea e il Mostro vedranno un bellissimo combattimento perché sono sicuro che tutti e due daranno il meglio, daranno il massimo. Andrea si sta preparando su tutto, quindi Monster non troverà terreno facile. Con un record di 8 vittorie e 5 sconfitte sono convinto di portare a casa anche questo match perché nonostante io non abbia un record immacolato ho comunque sempre affrontato avversari di alto livello e quindi ciò mi ha consentito di crescere e di diventare sempre più forte. Do oktagonu přišel s jediným cílem. A to završit svůj odkaz a získat to, co mu na domácí scéně zatím chybí. Titul šampiona. Já samozřejmě Fusu nepodceňuji, měl 2 zápasy v Blátoru a je mladší. Je to takový dravý kluka, má poměrně dobrou kondici a je komplexní. Jsem relativně připravený, ještě ladím nějaký nuance, takže si myslím, že v tom zápase by z mé strany neměl být problém. Fusy jako na mě působí tak, že prostě je fyzicky hodně zdatný, je prostě silově dobře vybavený. Prostě ten kluk jako dělá čistý styl, který je tvrdý, bouchá rukama, kope nohama, tak nějak mi přijde, že to je jako ortodoxní MMA. Prostě. Petr ten zápas vyhraje. Hotovo. Myslím si, že keď si to Petr jednoducho zaumieni, že ten titul chce, tak bude zápasiť dovtedy, kým ten titul jednoducho nezíska. Já to nenazýkám dopředu, ale prostě bude to tak, no. Karty byly dány už. Nebudu vám říkat, jakým způsobem to vyhraju, ale vyhraju. Podaří se mu v zápase zvítězit a přiblížit se ke svému cíli. Brazilský expres Kike Brito je držitelem 10 knockoutů. Když uspěje v tomto zápase, stane se příštím titulovým vyzývatelem. Eu nasci em Goiânia, tenho 24 anos, treino na equipe Black Tie Team com a professora Márcia desde os meus 13 anos de idade. Eu sou na minha, sou quieto, sou mais na minha. Mas eu sempre fui da rua, sempre fui jogar bola, sempre fui saltar raia, sempre fui ficar no parque, conversa na rua, sempre fui da rua. Sou muito inquieto em relação a isso. Por isso que quando um amigo meu me apresentou o esporte, que é o Muay Thai, eu peguei e me identifiquei muito, sabe? Aí eu comecei com 13 anos de idade, daí então eu não parei mais por fato de gostar da arte. Aí eu fazia Muay Thai, jogava bola, saltava raia, eu fazia de tudo, de tudo. Então, essa primeira luta profissional que eu fiz de Muay Thai tradicional foi em 2014 e eu tinha 17 anos. Aí eu lutei com um adversário que já era profissional de MMA e Muay Thai. Aí eu lutei com ele, certo? Eu era tipo todo mundo, porra, o Kaique não vai conseguir ganhar desse cara. Aí eu fui lá e ganhei dele. Tipo, ele era estrela e eu era só mais um cara que tava vindo pra ele ir lá e bater. Fui lá e bati nele, ganhei dele. Depois disso aí eu comecei a lutar profissional. Aí quando eu comecei a ir pro MMA, eu olhei o que eu ganharia com isso, pelo talento que eu tenho, o que eu poderia ganhar. Aí eu me dediquei mais para dar um conforto maior para minha família, que a gente sempre foi uma família mais simples. Nunca faltou nada, mas a gente sempre foi simples. Daí eu queria dar um conforto maior para ela e comecei a olhar isso como profissão e trabalho. E eu nunca tive dificuldade de me preocupar muito com relação à preparação, porque eu sempre tive uma preparação boa, certo? Ele está sempre treinando, é feriado, ele está sempre treinando, às vezes no domingo. Pre-check. Então, para mim, assim, ele é um atleta comum. Na relação, não é mais forte, tem mais músculo, ele é maior. Ah, mas não quer dizer que ele é mais forte do que eu.
Então eu não estou impressionado com ele em relação a... Hoje, o meu foco hoje é lutar o octagon e ser campeão do octagon. Vencer essa luta, me credenciar pro título e pegar o cinturão e fazer minha carreira ali. Por causa desses motivos. O evento, para mim, como eu já citei, é o maior evento da Europa, para mim. E eu falo porque eu estive lá. Então, para mim, a organização, a grandeza do evento, para mim, foi onde me encantou. Robert Bryczek is currently one of the best welterweight fighter in Europe. It's quite complicated to find opponent for him. He's just a dangerous motherfucker. My adventure with martial arts starting with boxing. Next, I stepped to the MMA. We have more events, more occasion to show your skills. If not MMA, I for sure do another sport because I love competition. Maybe some discipline you can do in the nature, in the mountain, because I'm from mountain. And freedom, this is one of the most important things in my life. The first fight with Mate Kertes was actually after a long break. I stepped to the cage and win my fight. Robert Bryczek! The next fight with Leandro Silva. Další na spodek, další levá. This is a hard time for me. Bryczek je v obrovských problémech, potřebuje si něco udělat. Další loket. The second fight, that was the biggest lesson for the whole team. I make decision to go to the Warsaw, change the gym. We changed the preparation, changed the things around which were connected to the fight. I think now he's in a lifetime performance and he will show it with Kayk Brito. Myślę, że dla Roberta to jest nie tylko pasja, ale to jest życie, bo to mimo wszystko uczy takiej wytrwałości, takiej determinacji. I gdyby nie to, myślę, że też ciężej mu było przeskoczyć przez niektóre rzeczy w życiu, bo też wiele sport go nauczył. My girlfriend train in our gym, do some sport and support me in my discipline and passion. Znaczy mamy też taką zasadę, że zazwyczaj nie spędzamy ze sobą czasu dzień, dwa wcześniej, ponieważ ja uważam, że to jest czas stricte dla mężczyzn i to jest męska energia, męski czas, dlatego kobiety nie są za bardzo mile widziane. Ja tak uważam, dlatego szanuję i wspieram. I like shooting. We also train shooting with my team from Warsaw. Brito is hard enemy, so I need hard weapon. After the fight. My main goal is the title. I think fight with Brito is just another step. He needs one more fight to challenge Cosma or Apollo. It will be either a good rematch with Apollo, which was our hardest lesson, or it will be a fight with David Cosma, who is holding the title for a couple of years. I can promise you that Robert will do everything to destroy him. Eu falo para ele se preparar, porque o Kayk vai chegar com tudo e ele vai chegar para ganhar.
Norský strážce zákona šel do zápasu s Vémolou jako velký outsider. Většina fanoušků ho odepsala hned před samotným soubojem a předpovídali, že nevydrží ani kolo. Carlos, he was a big, strong man. The fight didn't go my way. Všechno je připraveno, klec je zavřená a Robertson odmítnul, že si budou plácat, nic takového. The first thing I did wrong was against Carlos is that I didn't think he could take me down that easily. Trademarková záležitost Carlosem a znovu zabral kotí, krásně si jej strhnul pod sebe. I was quite shocked that he was so strong and that it was so easy for him to take me down. Nepříjemný top, Robertson a pozor. Koleno, které Carlos inkasoval. Carlos opět skutřenul, choke a vyzerá, že a je konec! Tak je konec! My biggest change for this fight against Miku Salek is that I'm actually training this time. The last time I had just pumping iron, lifting weights until I was 2 weeks notice for the fight. Ja, forrige kampen det var jo veldig kort, sånn 2 uker. Vi takker ja, men nå vi har jo 6-7 uker oppkjøring, så vi mye bra. Både stående, takedown og andre ting da. Stejného posledního soupeře, tedy Carlose Vémolu, měl i Václav Mikulášek. Rivalita Baby Jagy a Terminátora se táhla dlouhé měsíce. Spor byl totiž osobní a ze zápasu se vyklubala bitva, kterou chtěli všichni vidět. Co si Mikulášek nakonec ze souboje odnesl? 3krát jsem musel zhazovat, 3krát jsem mi opravdu už měl a prostě po 4. už mě to nebavilo. Už se mi nechtělo do toho. Já jsem si odnesl všechno to, co jsem si navařil, to jsem si sežral až do konce. Opravdu natrénováno měl dobře, sám vím, že bylo těžký ho hodit. A Vašek je ten, který dokáže růst příležitostí. Carlos low kickem otvírá zápas, Václav dlouho nevydržel, Carlos háže svého soupeře na zem. Přidává tvrdé údery, ground and pound. Mikulášek teď nabízí poprvé záda. Já nebrýším na rozitým mlíkem, udělal jsem to, jak jsem to udělal a udělal bych to znovu. A je odklepáno, konec. Porazil mě, je lepší, nemám na to co říct. Je mi jen opravdu jedno, jak to dopadlo, já si připadám jako vítěz. Jsem dostal takový kamion hejtu, jakože každý prostě se chtěl na mě uvařit. Nebojte nás, všichni dojde, já si vás najdu. Já vím, kde bydlíte a dokonce mám vaše adresy. Adresa Vaška Mikuláška se na nějaký čas přesunula do polské Poznaně, kam odjel společně se svými parťáky na tvrdý přípravný kemp. Here he worked very hard. He has good stance. He tried to make better his grappling. It could be a night fight, yeah. Chytil takovej další drive, další oheň, který ho žene vpřed. Vašek jako tu přípravu vzal zodpovědně, trénuje naplno, jako to tady, co jsme v Polsku, si nedal ani jeden den volna. A tady ve Červeném smoku už jsem po 3. Snaží se mi něco ukázat, co na to bude fungovat. 1, 2, rozpůjde, 1, 2, 3. Tady v Polsku jsou vlastně legendy, šampioni a bývalí šampioni, mají tady vynikající trenéry. Tady má zase jináčí sparingy, než na který je zvyklý v Praze a tam musel v Bohumíně. A v každé přípravě si myslím potřeba někam takhle vjet. Ale myslím, že jako s Robertsonem ukáže určitě zlepšení. He's a tough guy, so he has good physique and good psycho also, so I think it will be a good fight for him for sure. So it's going to be a really good opportunity for me. I think I'm going to beat him because I just think I'm overall better than him. Neumí házet v prostoru, umí pasovat, dobrý je v klinči, tam je silnej, umí pracovat třeba ze zad, tam je to BJJ, ale wrestling nemá silnej. To všichni viděli. Ví, že to byl soupeř, který prostě s tím Carlosem zápas dobrý udělal. A Vašek chce dokázat, kdyby to tady bylo v pohodě, tak by ten zápas taky udělal dobrý. It's going to be a really fast-paced fight. I think it's going to be explosion from the start and it's definitely not going to end to 2 points. Nepůjde to tím směrem, kterým on chce. A já prostě se tady toho budu držet a budu si věřit. Vím, že budu dělat to, co umím nejlíp. Ne žádný zasrané techniky, ale být. Já umím být. Prostě to, co umím, to, co jsem měl na začátku. Ahoj, já jsem Baba Jaga, já biju lidi.
legenda povstane. Obávaný a ikonický český bojovník Petr Monster Kníže přichází do oktagonu naplnit svůj odkaz. Do oktagonu jdu vyhrát titul, to je jediné, co mi tady chybí. V hlavním zápase se mu tváří v tvář postaví italský barbar Andrea Fusi. Sono convinto di andare in Repubblica Ceca a dare spettacolo e di portare a casa una bella vittoria. Polsko-brazilská bitva o post příštího vyzývatele šampiona welterové váhy. Robert Bryček a Kajk Brito. Zpět do klece se vrací bohumínský bouřlivák Baba Jaga Mikulášek a proti němu norský viking Thomas Robertsen. V československém souboji, který jako jediný uvidíte exkluzivně zdarma na Facebooku a YouTube Octagon MMA, bude Roman Paulus čelit rozjetému Konrádovi. Chybět nebudou ani královna undergroundu Tereza Bledá, v souboji se zkušenou Caroline Martins Moreirou. A navíc brněnské AK-47 Andrej Kalašník a slovenský tvrdák Tomáš Volo. Celý turnaj Octagon 23 1.5. živě na octagon.tv.